Dobrý den, dámy a pánové. Já a Minority Report jsme vás přivítali na 15. ročníku RetailConu. A já, protože přeci jenom do sálu teprve dochází lidé, tak bych vám tu ukázku, na které postavíme celý dnešní program, pustila s dovolením ještě jednou. Tato krátká ukázka vznikla v roce 2002 a má pojednávat o roce 2054. Máte pocit, že to je budoucnost? Já bych spolu s našimi partnery vám dnes ukázala, že to v žádném případě budoucnost není. Kdysi v 19. století se lidé inspirovali knihami, například Žila Verna, někteří tedy jinými knihami. Poté se inspirovali například science fiction, Stanislav Lem, K. Dick, Heinlein a podobní. Dnes, pokud chceme vědět, jaká by mohla být budoucnost, pak doporučuji ke zhlédnutí seriál Black Mirror a nebo Blade Runner o vztahu dvou, ani ne lidí, to se nedá říct. A jaká je tedy skutečnost? Máme dystopy, utopy nebo realitu? Mé jméno je Pavlína Trojovská a dnešním dnem a doufám, že i tou blízkou budoucností vás budu moct provést 15. ročníkem RetailConu. Po celou dobu mi můžete zasílat na mobil jakékoliv dotazy, které já přednesu našim přednášejícím, tak aby ty výměny názorů mohly být co nejinteraktivnější. Podíváme se na tu ukázku, kterou jsme viděli a ke které se v průběhu celého dne budeme vracet. V jedné chvíli jste si mohli všimnout, že panu Johnovi Endertonovi zasvítili oči. To bylo proto, že se podíval do kamery. A v momentě, kdy se podíval do kamery, tak se mu naskenoval obličej. V tu chvíli se přiřadilo jeho jméno, jeho nálada, kterou v tu chvíli měl. A hned se k tomu přiřadila platební karta, kterou normálně používá. Přiřadil se k tomu mobilní telefon, kterým platí, anebo na kterém hledá informace. A zároveň se k tomu přiřadily všechny účty na počítači. A zároveň se k tomu přiřadily i informace, které na tom počítači vyhledává. Máte pocit, že to je budoucnost? Nikoliv. Dělají to všichni vyhledávače, které jsou u nás dostupné a které většina z nás používá. Zadáte jakékoliv heslo a ten vyhledávač vám dá k dispozici to, co chcete vědět. A tím se zvětšuje bublina každého z nás, protože má pocit, že v těch názorech, které vyhledává, je vlastně utvrzován. A ta sociální bublina má spoustu a spoustu dalších konsekvencí. Máte pocit, že čtete tiskoviny? Máte pocit, že čtete PR texty? Nepsali to lidé. Ani v Čechách, ani v Evropě, ani v Americe velké společnosti na PR texty nepoužívají člověka. Ty PR texty jsou podle toho, co vyhledáváte, sestavovány v podstatě počítačem a podle algoritmu toho, co vy na tom prohlížeči zadáváte, se vám nabízí obsah. Pokud někoho zajímá jakákoliv tato tématika, doporučuji knihu, je to složitější, o sociálním životu teenagerů, kde se píše opravdu o tom, jakým způsobem se ten svět může posunout do budoucna. Ráda bych zmínila ještě jednu věc, že většina těch tvůrců PR textů tvrdí, že prostřednictvím monitoringu tisku, tedy toho obsahu, co se pohybuje na internetu, dokáže detekovat jakýkoliv problém ve společnosti ještě dříve, než ten problém doopravdy nastane. Podíváme se ještě jednou na ten snímek, který jsme zde měli. A já z toho vypíchnu tři věci. My dnes víme, že se dokáží propojit dohromady platební karta a počítač.
Dokáže se propojit i mobil, ale dokáže se k tomu propojit i ten fyzický svět. Donedávna to byl jenom virtuální svět, který bylo možné sledovat. A dnes je to i ten svět reálný, fyzický. To znamená, že do vašeho spotřebního koše a chování se dá uložit i to, co děláte penězi. A protože máte mobil a v něm GPSku, tak ten váš pohyb v fyzickém prostoru se dá samozřejmě zaznamenávat na mapě. A tím pádem obrázek o tom, jakým způsobem se pohybujete ve společnosti, co děláte, co hledáte, je naprosto kompletní. Ráda bych vás upozornila na fakt, že s těmito informacemi v tuto chvíli lze naprosto běžně nakládat. Jak O2, tak Vodafone, tak T-Mobile tyto databáze mají k dispozici. Letos ještě nechtěli přijít, protože přeci jenom vchází ve známost GDPR a oni se chtějí připravit, jenomže na příští rok už jsou připraveni na to, aby vám přednesli, jakým způsobem jejich databáze lze používat. A ráda bych vám doporučila zastavit se na stánku Oracle, který z těchto 4 zmiňovaných má tu databázi největší a je schopen s vámi o ní mluvit. A to, co je největším pro někoho výhodou, pro někoho nebezpečím, je fakt, že všechny tyto informace se přenášejí v reálném čase. Ten reálný čas je, že stojíte u obrazovky, podle času, které u té obrazovky strávíte, vám přijde SMS-ka, která vám například nabídne, že si tu obrazovku můžete koupit a jelikož nemáte dostatek peněz na účtu, tak je možné vám ty peníze okamžitě půjčit. Toto funguje, není to nic, co by bylo ve světě, nebo v Evropě, nebo v Čechách nedostupné. A já poprosím rovnou prvního přednášejícího, pana Romana Pečenku. Zdravím vás. Pane Pečenko, já myslím, že není nikoho povolanějšího, na koho bych se mohla zeptat na to, co GDPR, když jsme slyšeli to, co je možné, jaké informace je možné o člověku sbírat, není nakonec GDPR jakousi záchranou pro spotřebitele? Tak jestli GDPR samo o sobě záchranu nebo ne, to si určitě netroufám říci. Na druhou stranu i já jsem subjekt údajů, to znamená i já mám své osobní údaje. A možná se mnou mnozí z vás nebudou souhlasit, ale mně se to nařízení líbí a já jsem rád, že ho máme. Byť samozřejmě už teďkon se ukazuje, že v mnohých ohledech vlastně to nařízení je překonané. Protože samozřejmě ten legislativní proces je dlouhý, GDPR se začalo připravovat už před 10 lety a třeba, když to vezmete z pohledu nových technologií, které jdou velice rychle dopředu, tak samozřejmě už v určitých aspektech to naráží na své limity. My, když jsme připravovali tento výstup, tak vy jste říkal, že byste pranýřoval všechny novináře, který straší GDPR a vystavováním vysvědčení na základních školách. Tak to určitě, samozřejmě není to jenom naše specifikum, naší země, ale na druhou stranu je fakt, že tolik dezinformací a špatných interpretací v podstatě téhleté legislativní novinky, kolik jsem slyšel, teďkon v poslední době, tak to už jsem dlouho najednou v podstatě neslyšel. To znamená určitě z mého pohledu, znovu opakuju, to nařízení není špatná věc, já sám jsem rád, že ho máme, aspoň něco, ale zároveň, tak jak už jsem to na tom pódiu udělal několikrát v minulosti, ono je to i o tom vzít zdravý rozum do hrsti, a trošku přemýšlet, než samozřejmě budu dělat unáhlené kroky. Praktický příklad, v podstatě spousta klientů se na nás aktuálně obrací, protože jejich dodavatelé nebo odběratelé je zásobují tunami různých smluv o zpracování osobních údajů a podobné nesmysly a v podstatě se ptají, proč, co a jak, jestli to mají podepisat, nemají. Samozřejmě za mě asi těžko si dovedete představit, že úmyslem zákonodárce bylo donutit nás všechny, aby jsme všichni se všema měli písemnou smlouvu. To asi úplně logiku nedává. Takže samozřejmě jsou situace, kde smlouva je nezbytná, je potřeba ji uzavřít, ale podle mě to stále jsou situace spíš menšinové, než aby to bylo, jako, aby to bylo pravidlo. A na druhou stranu víme, že spotřebitel za sušenku zadarmo podepíše cokoliv. A to už je ta druhá stránka věci, kdy samozřejmě před vlastně účinností GDPR si myslím, že spousta společností, spousta firem de facto hřešila na tu absenci striktní a srozumitelně napsané
regulace a v podstatě s našimi osobními údaji měli tendenci dělat si v fulovkách, co chtěli. A to není dobře. Ale na druhou stranu to, že já třeba jako spotřebitel dám někomu svůj souhlas, ať si s těmi mými údaji dělá, co chce, to už je pak moje svobodné rozhodnutí. A tak to podle mě má být. Já vám děkuji mnohokrát. Ještě prosím, posaďte se tady, protože přijdete ke slovu. Jak vlastně oslovit klienta? My máme velmi málo možností. Můžeme mu poslat mail, můžeme mu poslat SMSku a zároveň mu můžeme poslat leták, což pořád ještě funguje především mimo velká města. A my, když jsme zjišťovali, na co vůbec ty letáky fungují, tak jsme zjistili, že nejvíce stále fungují kupony zdarma. Vrátíme se k tomu našemu slajdu. Já bych vás ráda upozornila na jedno z našich partnerů na digitální nosiče, a taktéž Samsung. Doporučuji zastavit se u jejich stánku, protože oni mají displeje, kteří dokážou stejně jako Jenna Anderna detekovat. Ty chytřejší displeje dokážou poznat, jestli jste muž nebo žena. Ty ještě chytřejší dokáží poznat přesně celou to soukolí toho, kde jste se zastavil před chviličkou, a dokážou vám podle toho nabídnout reklamní sdělení. Pardon, jsem slyšela nějaký hlas. Já bych vám teď ráda ukázala... My jsme vám slíbili ukázky z celého světa. Náš kolega byl v Číně, tohle je jeho video. To je další způsob, jak oslovit lidi. Nejenom tedy přes mail, přes SMSku, přes leták, přes fyzický pohyb v prostoru, ale i dokáží nainstalovat v metru v Pekingu takovéto běžící reklamy. U té Číny na chviličku zůstaneme, protože to sledování osob je velmi in. A v Číně ten proces toho, jakým způsobem skenovat lidi, mají samozřejmě velmi, velmi propracovaný. To, na co se díváte v tuto chvíli, ta žena má v ruce brýle. Takže skenuje ty lidi nejenom přes mobil, ale právě přes ty brýle, které má. Já bych vás ráda upozornila na fakt, že to funguje všude. Máme slečnu, která si jde koupit kafe, líbí se jí, jakým způsobem jí ten číšník to kafe podal, takže mu dá několik lajků. Sama si to kafe vyfotí, pošle na síť, dostane několik lajků zpátky. V Číně to funguje tak, že tyto lajky přiděluje stát především. Je to na základě jakési platformy, která se jmenuje WeChat, která spojuje placení, kompletní fyzický pohyb toho, jaké máte přátele, jak se chováte, jestli jste někdy udělali jakýsi dopravní přestupek. A kredity snižuje například kritika přátel vašich přátel, to jestli přátelé vašich přátel jsou křesťané, a tlačí na to, aby vy jste měli co nejlepší kredit, protože když máte co nejlepší kredit, nemusíte stát fronty na letištích, nemusíte čekat na dodání zboží, vaše děti se dostanou na vysoké školy. Máte pocit, že to je příšerné? Já bych vás ráda upozornila, že toto funguje v celé Evropě. Všechna naše data skenují samozřejmě e-shopy, protože si prověřují solventnost svých klientů, prověřují to finanční instituce. Máme tady dokonce partnera, který vymyslel software na to, jakým způsobem zjistit, jestli svému zaměstnanci máte nebo nemáte přidat. Skenuje pohyb těch zaměstnanců, skenuje, kdy chodí na oběd, jak často chodí do práce, jakým způsobem si vaří kafe, a podle toho je schopen vyhodnotit, jestli ten zaměstnanec je perspektivní a je možné mu přidat či nikoliv. Výborný nástroj pro zaměstnavatele, velmi špatný nástroj pro zaměstnance. A samozřejmě, že toto skenování dělá i stát. A já bych vám ráda sdělila, že v Čechách většina spotřebitelů data o sobě poskytujeme všichni dobrovolně, a to ve jménu pohodlí. A toto bylo antré pro jednoho z dalších přednášejících. Pane Pelcle, prosím, pojďte k nám. Děkuji, dobrý den. Je to vaše. Můžu klikat, díky. Můžete. Když jste viděli Toma Cruise, tak on vypadal poměrně vyděšeně. Myslím si, že to bylo proto, že pro určitou část pro stát byl pachatelem a pro určitou skupinu pro ty prodávající firmy byl zákazníkem. Já vám teď chci ukázat umělou inteligenci, která jednou ranou dokáže pokrýt security, detekovat pachatele a druhou dát marketingová data a podpořit sales. Tak.
Co se týče security, tak vlastně systém funguje na základě inteligentních kamer, které vyhodnocují chování a alerty, zvláštní situace v provozovnách, prodejnách. Tyhle informace přenáší do nějakého centrálního střediska a to centrální středisko je vyhodnocuje, dokáže vzdáleně komunikovat s potenciálním pachatelem, reagovat a poslat zásahovou jednotku. Vlastně srdcem toho je centrální dispečing a způsob, kdy přenášíte náklady na lidi do technologií a pořizujete levnější technologie, které snižují potřebu mít fyzické osoby na místě, využíváte inteligenci kamer, které zjišťují, jestli se někdo objevil v nějaké zóně, jestli překročil nějaký koridor, jestli zůstalo někde ležet nějaké zařízení, jestli někde se ozývá nějaký zvuk. A toto vyhodnocujete, centrální dispečing na to reaguje, dosahujete určitou míru bezpečnosti a snižujete náklady na provoz security. Mluvil jsem o dvou věcech, mluvil jsem o securitě a o marketingu. Pojďme se podívat na marketing. Myslím si, že by bylo zajímavé dostat každého zákazníka ze šedi anonymity a poskytnout mu personalizovaný zážitek na prodejně a osobní služby a osobní přístup. To jde těžko udělat hrubou silou, protože prostě nelze zaplatit tolik zaměstnanců a zachovat si marži. Takže v dnešní době si můžeme pomoct umělou inteligencí. V našem případě umělou inteligencí a její částí, která se jmenuje computer vision a zpracování obrazu. Vlastně počítač, stroj, robot, umělá inteligence analyzuje to, co vidí a identifikuje, jestli na obrázku jsou lidé, jestli jsou to muži, ženy, jaký mají věk, jestli mají vousy, vlasy, make-up, prtěnku a tak dále. Vidíte, že u jednoho subjektu na obrázku je jméno, to znamená, ten systém je schopen identifikovat každého jednotlivce, přiřadit mu identifikační číslo, případně jméno, jestliže ho víme. Jak se dá taková technologie použít? Pomocí strojů můžete lépe dělat svůj marketing, protože přesně poznáte své zákazníky. Víte, jestli k vám chodí starší, mladší, muži, ženy, jak často, kde se zdržují, co je zajímá. Můžete obsluze dát informace o tom, že přichází VIP zákazník, že přichází zákazník, který je ve vaší prodejně tento týden po třetí, že na parkovišti vystoupil pán, který strávil předevčírem 15 minut prohlížením nějakého produktu a tím dovést prodejní proces k úspěchu. Můžete zajistit to, že vysíláte reklamu tomu, komu je určena. Asi nedává smysl vysílat anonci na fotbal ženám a nabízet trtěnky mužům. Díky kontextové reklamě umělé inteligenci víte, kdo se dívá a můžete mu nabídnout správný obsah. Pak se, když použijete kamery, které můžete použít pro security i marketing, dostanete nějaký obrázek o vaší prodejně. Dozvíte se o tom, kdo chodí do vaší prodejny, jestli to jsou ráno spíše ženy, odpoledne spíše muži. Víte, jaká je věková skladba vašich zákazníků, víte, jakou mají náladu. Dokážete odfiltrovat a přesně počítat konverzi, protože odfiltrujete své zaměstnance. Když znáte své zaměstnance, víte, jestli chodí, který ze zaměstnanců chodí více kouřit a s kým je dobré si promluvit. Samozřejmě kromě takového seznamu zaměstnanců můžete mít i white listy, VIP listy nebo black listy. Díky tomu dokážete alertovat svoji obsluhu, že přichází VIP zákazník, který u vás utratil určité peníze v minulosti a je dobré, aby provozní šel přivítat zákazníka a uvařit mu kávu. A jak jsem říkal, můžete vysílat reklamu. Reklamu můžete cílit na jednotlivé cílové skupiny, muži, ženy, starší, mladší, ale můžete jít dál až k Minority Report. To znamená, když můj syn, který má rád Ninjago, stráví 10 minut v nějakém koutě v obchodě s hračkami a bude si prohlížet Lego, tak když příště půjde kolem té prodejny a tam bude nějaký displej, tak ten displej je schopen mu zobrazit osobní reklamu, pobídku k nákupu, protože tu osobu má identifikovanou. Neví, že to je můj syn, ale ví, že to je nějaké číslo a že to číslo přišlo znovu.
Asi všichni jste zvyklí na to, že existují cookies a že v digitálním světě jste trasováni a je vám zachovávána historie. S tím, že si nosíte sebou svůj obličej, tak si nosíte cookies za identifikaci fyzického světa, kde se můžou sbírat informace spojené, přiřazené k vašemu obličeji, uchovávat historie. A samozřejmě není nic jednoduššího, než spojit fyzický a digitální svět dohromady, spojit fyzické cookies a digitální dohromady a získat ucelený obraz o tom, jak se chová zákazník. A je dobré vědět, že když si ti z vás, kteří jsou zodpovědní za bezpečnost, půjdou pro schválení nějaké nové investice, tak je dobré se zastavit v marketingu a podělit se o ty náklady a investovat společně do řešení, které vám dá jak security, tak marketingové informace a podpoří prodej. Já děkuji mnohokrát. Jednak vás, ne klikátko, já vás chválím za dodržení času, to je velmi příjemné. Děkuji za to. Je to náročné. Věřím. Samozřejmě dotazy na pana Pelcla můžete posílat během celého dne, a protože to je přece jenom kontroverzní téma, tak bychom rádi na něj odpověděli ještě v rámci třetího bloku, protože jako nástroj je to výborná věc a jako spotřebitel se člověk bojí. Ale možná vám rovnou položím tu otázku, kterou jsme si připravili, a to je, lidi se toho bojí. Ale vy jste zmínil ten příklad z Austrálie, kde se toho bát přestali. Já myslím, že to je poměrně nová věc, která hodně mění situaci a pokaždé, když dochází k nějaké řádové změně, tak přichází obava a strach a to řešení je kontroverzní. Tady samozřejmě to řešení je kontroverzní a dá se na to nahlížet optikou toho zákazníka, který je sledován, dá se na to nahlížet optikou toho vlastníka obchodu, který získá ty informace. Emoce na jedné a na druhé straně pravděpodobně budou jiné. Současně existují případy, kdy lidi tohle uvítají a rádi se nechají identifikovat a těší je, když přijdou pro kávu do restaurace, že někdo osloví jménem a připraví jim jejich kapučíno té správné velikosti. Takže ne pro všechny je to negativní. Já vám děkuji mnohokrát, uvidíme se ještě ve třetím bloku. My jsme vám slíbili inspiraci z celého světa. Ukázala jsem vám něco málo z Číny a teď bych vám ráda ukázala nejlepší centrum, jaké vyhodnotil náš kolega, který cestoval Amerikou. Říkal, že toto shopping centrum má jako jediné a největší wow efekt. To se nedá prostě jinak popsat jinými slovy. World Trade Center, to, co tam dnes vzniklo, je hodnoceno většinou odborníky jako jedno z nejlepších shopping center. A jak to vypadá v Americe s nakupováním? My víme, že aplikace vedou a že lidé v rámci pohodlí samozřejmě chtějí co nejvíc si užít, nakupovat a o nic se nestarat. Amazon Go je v tuto chvíli, jak asi všichni víte, takovou jedničkou na trhu, co se týká nových investic. Do jejich obchodu stačí se zaregistrovat, nemusíte ani platit, nemusíte vůbec nic, jenom přijdete, dáváte do tašky svůj nákup a v momentě, kdy odcházíte, tak se skenuje mobil a váš nákup a automaticky se to rovnou odečítá z vašeho účtu. Ale v Americe už jsme došli tak daleko, že žádná aplikace není dobrovolně do mobilu stahovaná svými účastníky. Většina aplikací se do mobilu dostane pouze tak, že vám ten mobil někdo dá zadarmo a ta aplikace je tam předpřipravená. Na český trh aplikace teprve přichází. A proto jsme poprosili zástupce několika z těch hlavních aplikací, aby vám přišli říct, jestli v Čechách aplikace ještě má nebo nemá budoucnost a jakým způsobem oslovit klienty, aby ta aplikace měla smysl. Já poprosím pana Vršeckého. Tak tež vám půjčím klikátko. Já bych vás poprosila ráda o malé strpení. My děláme konferenci v těchto novorenesančních sálech velice rádi, protože jsou překrásné. A všude jinde je klimatizace v tomto sálu, tu hodinku, já doufám, že vydržíme všichni. A poprosím vás tedy o chviličku malinkého nepohodlí a doufám, že nám to odpustíte. Vedle už zase bude krásně. Dobrý den. Mé jméno je Lukáš Vršecký, já jsem jedním ze tří zakladatelů společnosti Rondo.cz. Já už jsem tady na tomhle místě stál minulý rok, kde jsem vlastně prezentoval čerstvě zrozenou myšlenku toho našeho jako projektu
A my jsme za rok trošičku postoupili, já jsem moc rád, že jsem dostal pozvání i letos, abychom se vlastně mohli podělit o ten pokrok, který jsme za ten rok urazili. Co je vlastně jakoby Rondo? Několik lidí za mnou přišlo, protože on je to takový dost obsáhlý, a říkali mi, hele, ten projekt, co ty děláš, dokázal bys ho nazvat jako jedním slovem? Co to je vůbec? A já říkám, já jsem nad tím dlouho přemýšlel, ono zkuste se nad tím zamyslet, jo? Ono to není mnohdy jednoduchý, to, co děláte, jako nazvat jedním slovem. Ale já jsem přišel na to slovo a říkáme, to Rondo je motivátor. Je to vlastně nějaký systém, který má motivovat zákazníky našich partnerů k tomu, aby ty zákazníci dělali přesně to, co chtějí. Nebo to, co chce váš klient. Tak, přesně tak, přesně tak. A to Rondo je vlastně platforma, která sdružuje zákazníky našich partnerů ve vzájemně nekonkurujícím si prostředí. Legislativně jsme spotřebitelská soutěž a využíváme ke všemu tomuhle tomu docela zajímavého nástroje, který se nazývá gamifikace. To znamená, my jsme chtěli, aby to nebylo nudný, aby to bylo v reálném čase, aby to bylo online, aby to bylo interaktivní, a tak jsme vytvořili celý tenhle ten jako portál. A v tomhletom portálu ty zákazníci se nějakým způsobem realizují a my je motivujeme k tomu, aby u našich partnerů nakupovali víc a častěji. A k tomu jako náš motivátor slouží to, že jim rozdáváme každý měsíc výhry za desítky, nebo každý den výhry za desítky tisíc korun, měsíčně to jde do milionů. Za ten rok a kus působení jsme rozdali výhry za víc než 40 milionů a bylo jich víc než 180 tisíc. Atraktivitu toho našeho konceptu pak potvrzuje fakt, že vlastně za rok a kus, co jsme tady, tak už máme u nás víc než 700 tisíc lidí z České republiky. Tak. A teďka vlastně, co my děláme? A tadyhle ta konference, že je hodně o retailu, o obchodních centrech, a my si vždycky říkáme, že tady je jako jedna věc, nebo takhle, já se vrátím ještě zpátky. My když jsme ten projekt jako vytvořili, tak jsme říkali, hele, to bude super, máme online projekt a ten bude úplně fajn pro e-shopy. Ale nakonec se ukázalo, že nejvíc fajn je vlastně pro malou obchodní sítě, protože my velice jednoduchou metodou dokážeme zcela v souladu s GDPR identifikovat až polovinu všech zákazníků, který vám přijdou na prodejny nebo do obchodních center. S těma zákazníkama děláme potom další jako hodně zajímavé věci, když se k nám dostanou. Jednak je motivujeme k tomu, že ať nakupují za víc, ať se k vám vracej, ať v podstatě dokončují ty svoje nákupy, motivujeme k tomu, ať když už přijou na ten obchod, tak ať tam jenom nekoukají, skutečně si něco jako koupí. A k tomuhle tomu všemu samozřejmě slouží nějaká aplikace, kterou my máme. Ten projekt může běžet i bez aplikace, ale s tou aplikací umí ještě spoustu dalších vychytávek, jako je geotargeting, geolokace, nějaký push notifikace, a nebo třeba digitální věrnostní karta, jo, protože většina obchodních center, většina retailových prodejců, tak má nějaké ty plastové věrnostní kartičky a ty vlastně neumí vůbec nic. Mimo to, že tomu zákazníkovi slibujeme nějakou jako slevu, která ještě jako v rámci marže docela bolí a ještě se tím prokáže tak jeden jako ze 100 těch zákazníků. A říkáme, co kdybychom to udělali digitálně a těm lidem v reálném čase, v návaznosti na jejich polohu, zobrazovali relevantní informace. A tohle to, co říkám, tak zní možná docela jako hezky, ale že by to chtělo nějaký důkaz. A já věřím, že ten důkaz je teďka za mnou, protože tohle to jsou jenom část těch společností, které už to s náma dělají. Já jsem tam záměrně zvolil ty značky různý, protože to dokáže být zajímavý jak pro e-shopy, tak pro malou obchodní prodejce, ale taky třeba pro výrobce. A samozřejmě teď ještě by bylo docela jako zajímavý říct asi, jak to vůbec děláme, co jsou ty naše jako interní mechaniky. Ale to já vám teďka neřeknu. A chtěl bych vás pozvat k našemu stánku. My tam máme v tom vedlejším sále docela velký stánek, kde si to můžete jako live vyzkoušet. A ještě vám dneska rozdáme spoustu cen za několik desítek tisíc korun, abyste si ten proces vyzkoušeli. A odpoledne si tady potom vyhlásíme z těch lidí, kteří se u nás zastaví, jednoho hlavního výherce, který si odnese nejnovější iPad. Tak já vám moc děkuju za pozornost. Já si vás to ještě chviličku nechám. Myslím, že potlesk byl na místě, já ho omylem přerušila, se omlouvám. Já z pozice moderátora si můžu dovolit uvést ten příklad. Jdete po ulici Na Příkopech, chtěli byste zahnout do jedné prodejny hraček, ale přijde vám SMS-ka, tam ne. Když přijdete ještě o 200 metrů dál a nakoupíte v té druhé prodejně hraček, tak my vám dáme do Ronda několik bodů zdarma, několik korun zdarma. A za týden vám přijde další SMS-ka, která vám řekne, nakoupili jste, to je prýma, ale když nakoupíte ještě jednou, tak my vám těch bodů zdarma, těch peněz dáme mnohem víc. Tak.
Tak, je to tak, akorát to nejsou SMSky, ale jsou to push notifikace. Děkuji. Ty SMSky můžeme posílat samozřejmě taky, protože všichni ty zákazníci, kteří jsou u nás, jsou GDPR validní, takže a souhlasí dobrovolně s tím zasíláním jakýchkoliv těchto sdělení. Ano, už jsme tady zmínili, že za sošenku zdarma udělají lidé cokoliv. Přesně tak. Ale my je přesně takhle motivujeme, jo? To znamená, dokážu si představit ještě další příklad. Hele, člověk vejde třeba do obchodního centra Nový Smíchov a přijde mu jakoby notifikace a řekne, hele, vítej, našimi partnery jsou ti a ti, jeden je 150 metrů doleva, další bude, když poješ 200 metrů rovně, ale teďka my ti dáme jako takový challenge a když u některého nakoupíš do 30 minut, tak my zdvojnásobíme tvoji odměnu. Jo, a těchto těch mechanik je tam celá řada, ale kdybyste někdo měl zájem, o tom si velmi rádi u našeho stánku můžeme podrobněji popovídat. Prosím, prozraďte nám ještě poslední číslo. Vy jste říkal, že jste schopný to dotáhnout až do pátého nákupu v jednom měsíci. Kolik procent lidí je do toho pátého schopno dojít? No, hleďte, my jsme si to zkoušeli vlastně ze sítí těch hračkáren, který děláme. Dělali jsme to v takovou trošku jako nevhodnou dobu, jako před Vánocema, ale motivovali jsme přes 60 tisíc lidí, aby během dvou měsíců nakoupili po druhý, přes 20 tisíc lidí, aby nakoupili po třetí, přes 8 tisíc lidí po čtvrtý, přes 6 tisíc lidí po pátý a přes 2 tisíce lidí jsme donutili během dvou měsíců, aby nakoupili na té konkrétní prodejně 6krát a vícekrát. Děkuji mnohokrát. Díky moc. Já to svými otázkami zdržuju a jsme v časovém skluzu. Jeden dotaz už na můj mobil přišel, proč nepoužíváme, když se bavíme o technice, nějaký sofistikovaný software, ty SMSky jsou pořád nejjednodušší. Já poprosím dalšího pána a to je pan Pášma ze společnosti Smart Software. Tak. Vám proteče rukama spousty a spousty plateb. A vy jste se rozhodli toho využít, protože vaším primárním biznesem nebyly původní aplikace využitelné v marketingu, ale něco jiného. Tak co jste spustili? Tak já vám seberu mikrofon, děkuju. A půjčím tenhle. Děkuji za slovo. Dobrý den, dámy a pánové. My jsme společnost, která se primárně věnuje pokladnám a pokladnímu biznisu, ale vzhledem k tomu, že pokladny už má v úvozovkách dneska každý a považuje se to za standard, tak jsme trošičku přemýšleli nad tím, jak ten biznis na těch provozovnách vylepšit. A tak vlastně máme dneska už i nadstavbu, která vlastně pomáhá s tím prodejem na úrovni nějakého věrnostního systému a věrnostního chování. Já tady na tom slajdu mám takové heslo o těch aplikacích, že všichni o nich mluví a málo kde je skutečně používá. Kolega přede mnou tady hovořil o nějakých zkušenostech. My ty zkušenosti máme taky, ale zkušenosti velí, že ten digitální svět, o kterém si tu povídáme, tak je opravdu jako blízká budoucnost. Je možné ho dneska bez problémů nasadit, ale ta odvaha, řekněme, jednotlivých konceptů, jednotlivých center ho nasadit, je poměrně zatím nízká. Takže ty zkušenosti z toho provozu nejsou jakoby tak košaté, jak by díky té technologii mohly být. My když jsme se vlastně pustili do toho vývoje té aplikace a do toho řešení, jak jsme přemýšleli nad tím, nikoliv zda si ten koncept nebo to centrum tu aplikaci pořídí, ale spíš proč by vlastně ten uživatel si tu aplikaci vůbec měl nainstalovat. Předpokládám, že 99% z vás má chytrý telefon tady v sále, nebo spíš to, většina z vás tam má spoustu různých aplikací a otázkou je, proč byste si vlastně měli instalovat další. Je to vlastně ten samý dotaz na téma, proč si mám vzít 34. plastovou věrnostní kartu nějakého dalšího konceptu. Čili z těch věcí, které nám vyšly jakoby poměrně podstatné, tak samozřejmě, aby ta aplikace byla, míří samozřejmě na ty mladší generace, tenhle ten bod, byla takzvaně cool, to znamená, aby měla design, který je prostě designovaný tak, aby se ta aplikace dala snadno používat. No a samozřejmě, aby měla nějaký měřitelný přínos pro toho uživatele. To znamená, aby mu pomohla se snadněji z té prodejně orientovat, snadněji nakoupit, aby si mohl třeba předobjednat, aby si mohl vlastně objednat a zaplatit a na té prodejně pouze vyzvednout. Podotýkám, že zrovna tento bod je kontroverzní a vede často k debatám v konceptech na téma, do jaké míry chcete toho uživatele v té prodejně zdržet, aby nakoupil třeba ještě něco jiného. Dá se tomu samozřejmě pomoct tím procesem, jakým on tou objednávkou prochází.
No a samozřejmě to, co už tady taky zaznělo, nějaká okamžitá odměna, aby to nebylo v úzovkách jenom to sbírání bodů, byť i to je samozřejmě možné. A samozřejmě v neposlední řadě, byť to vypadá triviálně a člověk si řekne, no tak to je spíš až někde na konci, tak je to náhrada té plastové jednostní karty. Ono je to totiž tak, že, jak říkám, všichni o těch aplikacích mluví, ale málo kdo je používá a spoustu konceptů a spoustu vlastně značek má poměrně rozsáhlé databáze lidí, kteří možná teďka v rámci GDPR budou užší, ale každopádně má poměrně rozsáhlou databázi, kterou je potřeba nějakým způsobem, řekněme, oslovit a je poměrně zájem samozřejmě tu plastovou kartu případně i za nějaký podmínek nahradit. Čili, o, jsem taky moc rychlej. Na základě jakoby těchto požadavků jsme vlastně vyvinuli aplikaci, které říkáme Smart Loyalty Card. Je to opravdu aplikace, která je vázaná na věrnostní klub toho daného konceptu, případně konkrétního obchodního centra. Je to samozřejmě tím, že tak, jak se dlouhodobě věnujeme pokladním systému, tak, jak se dlouhodobě věnujeme značkám, tak máme poměrně široké povědomí o tom, jak fungují ty věrnostní kluby, jakým způsobem tu věrnost budovat a samozřejmě také to, že ten věrný klub těch zákazníků je často tím základem pro tu značku a měla by si ho nějakým způsobem obhospodařovat. Já tady mám uvedený nějakých pár bodů, které ta aplikace z principu podporuje a umí, abych rád vypíchnul věci, které se týkají té online vlastně objednávky a platby, protože to může vám vlastně přinést obrovské zrychlení na té provozovně a můžete vlastně toho zákazníka předodbavit dopředu. Já na tom dalším slajdu potom mám jeden z příkladů, které je tady s jednou značkou, která je tady přítomná, která tady k tomu něco řekne. Budeme v současné době rozjíždět. Ukážu, jakým způsobem to velmi jednoduše funguje. Ten primár, který jste viděli na tom prvním slajdu, že byl jako jeden z posledních náhrada plastové věrnostní karty, tak se přece jenom zamýšlíme nad tím, že zákazníci, kteří nebudou chtít tu aplikaci využívat tím úplně digitálním způsobem a budou si třeba na ní chtít zvyknout, tak aby jim to aspoň přineslo třeba to, že sebou tu plastovou věrnostní kartu nemusí tahat, protože jejich primárním zájmem je vlastně, aby ji nemuseli sebou nosit, takže mají vždycky k dispozici mobilní telefon, takže identifikace na té prodejně je samozřejmě možná oběma způsoby, jak tou starou plastovou věrnostní kartou, tak samozřejmě tou aplikací. To je otázka přínosu pro toho zákazníka, ale samozřejmě tomu té značce to přináší obrovskou výhodu toho, že v momentě, kdy ten zákazník tu aplikaci má nainstalovanou, tak samozřejmě mají přímý přístup k tomu zákazníkovi, z hlediska věcí, jeho obchodního chování, nakupování, jak často chodí na ty prodejny a podobně, to znamená, a má k dispozici samozřejmě prostor v té aplikaci na to, aby mohl tomu zákazníkovi sdělovat personifikované nabídky, což je jeden z hodně podstatných věcí a což zase spoustu těch konceptů v současné době, řekněme, nedělá a má ten marketing ploší a dnes se to začíná posouvat k tomu cílenému marketingu podle nákupního chování. Takže to je jedna z možností a ta, kterou budeme v současné době i nasazovat, je varianta toho, že se vlastně dá ta aplikace využít i jako objednávkový terminál, takže jste schopni vlastně toho zákazníka dopředu odbavit, aniž do té prodejny vkročí. To znamená, provede vlastní objednávku, zaplatí pomocí platby, která je přítomná v té aplikaci, případně zaplatí z toho bodového konta nebo z toho přednabitého konta, které ten koncept vede a v momentě, kdy přijde na prodejnu, tak je tam samozřejmě nainstalovaný systém, podle kterého on se orientuje, ví, kdy ta objednávka byla odbavena, zdali je připravena k vyzvednutí a má šanci si ji i nějakým způsobem vyzvednout. Takže to je příspěvek za nás jako jeden z úhlu pohledu, k čemu se taky aplikace dají využít. Já děkuji mnohokrát, pojďte prosím mezi nás. Já bych vám ráda prozradila, že jsme udělali poměrně rozsáhlý průzkum na téma toho, co lidé jsou ochotní akceptovat. Dali jsme dotaz, jestli by fungoval marketingový plán. Přijďte k nám do prodejny, tady vás nikdo nesleduje. Většina lidí na poprvé řekla, to by bylo fajn, a na podruhé řekla, vlastně ne, mně se to vůbec nelíbí. Protože to, že mě někdo sleduje, znamená, že mi posílají správné SMSky v době, kdy já chci, kdy jsem tady poblíž a mně se to vlastně hodí. A proto mi dovolte, abych přivítala dalšího mluvčího a to je Ivan Čopák.
Já jsem vám tam zase zapomněla háček nad C, za to se omlouvám, tak jsem to překlikla radši. Tak vy máte taktéž aplikaci, ale vy na to jdete ještě z jiného úhlu pohledu, protože je, kdyby každý ze shopping center měl svoji aplikaci, každý z nájemců měl svoji aplikaci, tak se pravděpodobně dostaneme do toho bodu, jako v Americe, kdy si nikdo už žádnou aplikaci nebude chtít stahovat. Takže vy na to jdete z pohledu té platformy. Tak já můžu? Kažte. Já to zařídím. Tak možná nezařídím. Tak zkusíme tady ten. Tak. Zkuste? Jo. Jo, už to funguje. Děkuju. Dobrý den, dámy a pánové. Já mám tu výhodu, že moji kolegové přede mnou už o spoustě věcí mluvili, tak já to můžu mít možná kratší a možná trošku víc strukturovaně. Já dnes budu mluvit za společnost Retail Track, ale já vlastně zastupuji i společnost Payinovat, kterou potom uvidíte jako v dalším bloku, kde bude mluvit Pavel Juřík. A my jsme v podstatě takovým, říkáme si, systémový integrátor řešení, ale využíváme to pro obchod. To znamená, že ve společnosti Payinovat my řešíme digitální platby, a platební systémy, a karty, tyto věci a propojujeme je do digitální proximity. A společnost Retail Track se zabývá tím, o čem tady bylo hovořeno, to znamená pohybem zákazníka, prodejem, loajalitou, oslovením. Toto je naše řešení. A toto jsou věci, které my využíváme. To první, které používáme pro proximitu, se jmenuje Beacon, to jsou takové ty malé krabičky, 3x3 a 4x4 cm, které jsou hrozně jednoduché, oni jsou nenáročné na připojení, jsou bezdrátové, takže vlastně se jenom tak připojují, přilepují do obchodů, do restaurací, ale jsou například využitelné velmi dobře i pro chytré domácnosti. A tam samozřejmě používáme aplikace, tam používáme i slevové kupony, používáme tam další věrnostní věci, vy to za chvilku uvidíte na jednom konkrétním příkladu. Máme tam řešení prostřednictvím Wi-Fi sítí. A tohle řešení my nabízíme obchodním centrům a podobným klientům jak pro sledování mobility, to znamená, že víte, odkud kam vám kdy kdo chodí, ale zároveň pro heatmapy. To znamená, že si dokážete říct, kde máte jak co rozmístěno dobře, správně, jak využít ten prostor, postavit jinak, bavit se s vašimi store manažery a podobně. Používáme také kamery, a aktuálně vlastně spouštíme jeden veliký projekt v 6 zemích pro významnou společnost právě pro heatmapy přes kamery a pro prodej. A děláme toto systémově s velkými světovými společnostmi, které zřejmě znáte. Ta jména jsou IDEMIA, Hewlett Packard a podobně. A integrujeme to všechno dohromady tak, aby jsme propojili tu proximitu všemi těmi věcmi, o kterých se tady dneska hovoří a i s tím platebním řešením. To je přesně to, o čem jsem mluvil. Ta platforma propojuje zákazníka s obchodníkem v tom místě, kde se nachází. Ta řešení jsou jednoduchá pro malé obchody, kdy si můžete dát jeden beacon a máte oslovení pro klienta. Samozřejmě s dárkem pojďte na kávu, je tam možná Aliance, tamhle vedle nás je výstaviště a podobně a podobně. Posunu se dál. Tady to je přesně to, co my jsme dělali jako příklad. Určitě znáte všichni Shopping Fever. Prováděli jsme na jaře se společností Burda, kdy jsme udělali takový reálný proximity koncept, proof of concept v rámci 24 obchodních center. Bylo to děláno ve 36 městech na 18 značkách. Umístili jsme po republice téměř 800 beaconů. Vyzkoušeli jsme si, že to funguje. A zjistili jsme, že tam máme zajímavou zkušenost. A to je, ta efektivita byla 14%. Znamená, že ve chvíli, kdy ten klient přichází nebo potenciální zákazník k blízkosti beaconu nebo do toho obchodního centra a je osloven, tak 14% z nich si proklikne až do detailu té kampaně, případně na slevu a dělá tu akci. A tohle velmi koresponduje s velikým průzkumem, který jsme společnost dělali se společností PPM Factum o chování, o nákupním chování generací.
kdy jsme zjistili přesně ty věci, že zadarmo cokoliv, ale zároveň jsme zjistili, že dvě třetiny lidí jsou připraveny si zapnout cokoliv, Wi-Fi, Bluetooth a tak dál z těchto důvodů. A samozřejmě s tou mladší a mladší generací je ta intenzita ještě větší, takže když bychom řekli centeniálové, tak tam se dostáváte na 90%, to je prostě jiný svět. Důležité je, že to je ten třetí bod tam, a tohle není spamování, ona ta technologie má cooldown, to znamená, že si můžete říkat, kdy a jak zasílat, po jaké době. A ta technologie umožňuje dělat on-exit, on-entry kampaně, můžete si stejně tak vysledovat, kdy vám tam lidi chodí, dělat sezónní kampaně a podobně. Pardon, je to rychlejší, než jsem myslel. To jsou značky, které tam byly zapojeny. Netýkalo se to čistě jenom toho projektu Shopping Fever, protože z hodně z těch značek pokračujeme v digitální proximitě dál. My jsme udělali i tu věc, že jsme s jedním obchodním centrem udělali takový jakoby showroom, a to je Galerie Teplice. Tam jsme udělali speciální apku, udělali jsme tam investici do Wi-Fi sítí, do všeho, takže tam vlastně i ukazujeme, jak to funguje. A chystáme po prázdninách v našich prostorách v Dokinu v Libni showroom, kde budeme všechno tohle ukazovat, ale budeme ukazovat vlastně i ty technologie, které připravujeme dál od našich partnerů, od IDMI, a to byl vlastně ten kruis tam, jo? Že to jsou prostě technologie, které už dneska na těch letištích jsou, že přijdete a skenem do jedné vteřiny máte všech pět prstů. Vy se check-inujete jenom jakoby v podstatě na Dubaji v letišti v jedné sekci přes rohovku, přes tohle a pak tím můžete platit. Tak už to dneska existuje, to je ta budoucnost, která už tady je. Takhle to vypadá vlastně v mobilu, to jsou ty pušky, vy asi znáte. Může to být text, může to být odkaz na stránku, může to být vložený dokument, slevový kupon a tak dále. Tak, to je asi zřejmě všechno a budu se těšit na setkání na stánku. Já myslím, že na tom stánku se dá dořešit spousta věcí. Tady to je opravdu jenom taková ochutnávka toho, prosím, zkuste zaujmout místo buď tam nebo tady, protože já už teď vím, že na diskuzi nedojde z časových důvodů, takže to nechám na vás. Děkuji. Stále ty SMSky je možné zasílat a já rovnou pošlu dalšího zástupce, prosím. Tak vy jste tady, pardon, já vám do té krásné hudby stále mluvím. Vy jste tady, protože my jsme tady měli zástupce těch, kteří aplikace vyvíjejí, a pak je spousta těch, kteří říkají, že aplikace vyvíjejí. A jak to odlišit od sebe a jak tedy pochopit, když jsem já jako zadavatel, koho vlastně oslovit? Takže děkuji za pozvání, dámy a pánové, moje jméno je teda Pavel Mikulenka, je to tam napsané. My jsme teda čistě vývojářská společnost, máme za sebou v podstatě už téměř 100 projektů za posledních 5 let. My jsme skočili do toho vlaku s mobilními aplikacemi asi před vlastně už skoro 6 lety v současné době. A na začátku, když začal ten trend s těmi aplikacemi, mobilními aplikacemi růst. A čemu se teda věnujeme my, je vlastně několik zásadních slov. My se nevěnujeme jenom tomu, že bychom zákazníkovi vyvinuli nějakou mobilní aplikaci, když za námi přijde s nějakou poptávkou a tak dál. To samozřejmě děláme částečně taky. Ale u nás naše hlavní devíza je, že my se snažíme realizovat jakoby synergii, přidanou hodnotu a sbírat, respektive pomáhat zákazníkům s daty. Nejčastější řešení, které realizujeme, jsou totiž taková, že neděláme jenom jednu aplikaci, která dělá něco konkrétního pro zákazníka, ale která se napojuje na více systémů. Moji předřečníci tady dneska v podstatě zmiňovali spoustu třeba svých cílených produktů, které se věnují nějakému konkrétnímu jednomu problému. A naše síla. Já vás zarazím, skoro všichni jsou systémoví. Jistě, jistě, tak jsem to myslel, ale naše devíza je jakoby v tom, že my se propojujeme třeba pomocí aplikačních jakoby datových mostů, pomocí API na více databází a tak dále. A naše mobilní aplikace právě zákazníkům přinášejí to, že pracují také s více daty, stejně jako některé systémy mých předřečníků, ale zároveň pracují s věrnostními programy a tak dále. Já tady můžu ukázat jenom některé třeba v některé realizace, které máme za sebou. Pracovali jsme například i s některými obchodními centry v minulosti. Šlo hlavně
hlavně o věrnostní systém, sledování polohy, posílání nějakých push notifikací, jak už tady bylo zmíněno v minulosti mými předřečníky. Pracovali jsme například s některými velkými, ať už online nebo retail obchodníky vlastně na českém trhu, kdy stále pracujeme, kdy se snažíme pomáhat hlavně dodání cílené poptávky, respektive nabídky konkrétnímu zákazníkovi v konkrétním čase a samozřejmě pracuje se výrazně s demografií. My s tímto máme výrazné zkušenosti, dělali jsme těch projektů několik a já bych možná jenom teda zmínil, když jsme ty projekty realizovali, tak jaké měly asi nejčastější využití, je to možná taková lehká inspirace pro vás, ať už jsou to samozřejmě aplikace pro obecně e-commerce, ať už jsou to e-shopy, katalogy zboží, tak samozřejmě nejčastěji se ty aplikace, které děláme, zaměřují na věrnostní programy, což znamená hlavně sběr dat, samozřejmě v souladu s GDPR, to je dnešní trend, nejen aktuální teď v květnu, ale samozřejmě už za posledního půl, respektive více než 3/4 roku. Samozřejmě jsou to různé soutěže, jsou to různé podpora offline nákupu, kdy jsme schopni pomocí aplikací našich klientů také nasměřovat zákazníky na prodejny a tak dál. Ale realizujeme aplikace, které se zaměřují i na eventy, samozřejmě sdílení na sociálních sítí a zase zpětně sběru dat ze sociálních sítí směrem k našim zákazníkům a k jejich systémům. Tudíž my se zaměřujeme opět na to, řekl bych, systémovou integraci. Naše projekty jsou, řekl bych, individuální. My jsme totiž vývojáři, kteří vyrábí ty projekty na zakázku, ale díky tomu, že máme zkušenosti s těmito všemi věcmi, které se týkají hlavně retailu, hodně i práce třeba s velkými obchodními centry a řekl bych, ta integrace dat, jakoby, že se snažíme dostat zákazníky na ta místa, tak s tím máme poměrně zajímavé zkušenosti a jsme schopni celý náš tým tyto zkušenosti převtělit v projekty například i pro vás. My na našem stánku, já tady nebudu teďka zdržovat, protože jsme v časovém skluzu, chtěl jsem to rozebrat víc, na našem stánku jsme schopni samozřejmě vám ukázat ta jednotlivá konkrétní řešení, protože pro konkrétní situace se konkrétní řešení hodí a určitě se rádi potkáme s každým z vás a můžeme případné jednotlivé konkrétní body probrat společně a individuálně. Takže děkuji za pozornost. Děkuji mnohokrát. Poprosím rovnou o mikrofon panu Pečenkovi. Pane Pečenko, můžu vás vyrušit z hovoru. My jsme tady několikrát zmínili to, že se kombinuje ten reálný svět s tím e-shopem, nebo fyzický kamenná prodejna a e-shop. A my víme, že přijde, nebo že se chystá v Evropské unii jakési nařízení o tom, co e-shopy mají dělat a straší se zase tím nařízením. A vy nás jdete uklidnit. Já se přiznám, když jsme spolu mluvili i o tomhletom tématu, tak já už jsem víceméně si říkal, že možná zavřeme advokátní kancelář a otevřu si kancelář na napravování mystifikací v podstatě. Jo. Ale v zásadě tady v tomhletom konkrétním případě se bavíme o tom, že jsme součástí Evropské unie, máme jednotný trh. A samozřejmě ta logika jednotného trhu je o tom, že v rámci unie bychom měli mít všichni stejnou možnost nakoupit stejné zboží v podstatě kdekoliv. A když si vezmete, dneska se velice často setkáváte s tím, že třeba jdete na webové stránky nějakého prodejce a vlastně on vás automaticky přesměruje někam, kam třeba úplně nechcete. To znamená příklad, když já jako Čech žiju v Praze, žiju ve Francii, tak když si chci koupit třeba na českém e-shopu nějaké zboží, tak jsem přesměrován automaticky na francouzské stránky. Jo, samozřejmě má to své výhody, ale ne vždycky to musím chtít. Nebo s tím souvisí třeba i nějaká jiná forma diskriminace, třeba kdo z vás byl někdy v Disneylandu, tak možná jste zjistili, že když jste Francouz a zadáte francouzskou adresu, tak máte mnohem levnější vstupenky, než když jste jinde z Evropské unie. A v podstatě tohleto v podstatě všechno je diskriminační jednání a víceméně chytré hlavy v Bruselu se usnesli, že je potřeba s tím něco udělat a víceméně o tom to nařízení bude. To znamená, to nařízení, které, pokud se nepletu, by mělo nabít účinnosti teď už před Vánoci, tak v podstatě dává vzkaz těm provozovatelům e-shopů, aby nediskriminovali zákazníky a aby vlastně umožnili komukoliv si v jejich e-shopu nakoupit a to na těch stránkách, na které on chce jít. Samozřejmě přesměrování je možné, ale měl by s tím souhlasit. A zároveň, ale co je důležité dodat, to B, je, že samozřejmě toto nařízení v žádném případě neaspiruje na to, aby někoho nutilo uzavírat s někým smlouvu nebo nějakým způsobem ten obchod uzavřít.
To znamená, to neznamená, že když já jsem malý český e-shop, specializovaný na český trh, a ozve se mi Španěl ze Španělska, že si chce ode mě koupit zboží, že já mu za české přepravní náklady jsem povinen to zboží do toho Španělska doručit. Ale jsem povinen mu umožnit to nakoupit a třeba si to u mě vyzvednout. Já děkuji mnohokrát za to uklidnění a teď poprosím posledního řečníka tohoto bloku a už vás propustím na krásné, dobré, pojďte pane Humle, prosím, mezi nás. Pěkné dopoledne. Dobrý den. Vy jste tady především ze dvou důvodů. Ten první je, abyste nám řekli, jak ta aplikace funguje doopravdy. Vy ji teď spouštíte jako hlavní partner Karlovarského festivalu. Ano, já budu stručný, protože pan Pášma v podstatě už řekl všechno o té aplikaci, takže já akorát dodám nějaké obchodní detaily. My jsme už asi rok a půl se zamýšlíme nad tím, že aplikaci teda způsob toho, aby zákazník si mohl, než na prodejnu přijde, objednat produkt, zaplatit ho a už si ho jenom vyzvednout, aby nemusel objednávat státu pokladny, tak o tom už nějakou dobu přemýšlíme. My jsme navštívili zahraničí mnoho konceptů, kteří už tuto technologii využívají a snažili jsme se hlavně se podívat na tu reálnou praxi, protože si myslím, že ta aplikace je jako jedna část, ale ten provoz a to, jakým způsobem to tomu zákazníkovi bude vyhovovat, a jestli ho to bude bavit, a jestli mu to ten život opravdu ulehčí, je druhá věc. Takže toto jsme, myslím, vyřešili a rozhodli jsme se, že na Karlovarském festivalu, kam vás tímto všechny také zvu, od pátku 29. června až do 6. července v Karlových Varech, tak na tomto festivalu tu aplikaci otestujeme a my tam děláme okolo 3000 transakcí denně, takže si myslím, že to bude takový dobrý test toho, jak ta aplikace funguje. Potom během srpna, září bychom tu aplikaci zaváděli i na kamenných prodejnách, takže jsme se rozhodli, že to prostě zrealizujeme a uděláme. Držíme palce a my kromě jiného víme, že i vy máte 15-leté výročí stejně jako RetailCon. A nejenom pan Huml. Marlino, já se omlouvám, já mám pro vás zprávu ze zákulisí, že ano, ten dort, nebude, jo. Ten dort je, akorát, že ani dva chlapy ho neunesou. A. Takže není možný ho dopravit na pódium, takže ten dort bude to nevadí. Před pódiem. Tak. A i tak to okomentujeme, vy i my máme 15-leté výročí. My máme 15-leté narozeniny, takže každý, kdo bude odcházet z této konference, dostane tričko, dostane retail book a nějaké dárky a vy jste ten první, kdo ho dostane dneska. Já vám gratuluju k 15-letému výročí. Děkuji moc, jste mě předběhla. A pro všechny z vás je připraven dort, který zase my jsme dostali od vás. Protože celkem neslušně, já jsem chtěl nejdřív pogratulovat vám. Se. Já jsem moc rychlá. Krásné jubileum a chtěl jsem vám popřát hodně úspěšných akcí do budoucna a myslím si, že tím, že tady je zase plný sál, tak vidíte, že to všechny baví. Vám držím palce. My děkujeme mnohokrát. Dámy a pánové, já vás zvu na dort a zároveň bych vám, děkuju moc, pane Humle, a zároveň bych vás chtěla uklidnit, že ne všude ty technologie fungují. Když se monitorovalo na letošní olympiádě, co bylo nejúspěšnějším marketingovým nástrojem, ano, dva chlapy ho neunesou, tak ho musí nést čtyři. Aspoň víte, že to je poctivý dort, tak každý, kdo bude chtít, tak může odcházet rovnou s talířkem dortu. Co tady na letošní olympiádě byl nejúspěšnější marketingový tah? Tipne si někdo? Já se omlouvám, neslyším žádné odpovědi. Bylo to zároveň i platidlo. Fungovalo to místo peněz. A byly to odznáčky. Takže můžeme mluvit o aplikacích, o technologiích, pak přejdeme na olympiádu a stejně to nejcennější, na co tam člověk narazí, jsou odznáčky. Já bych vás ráda upozornila, že my v těch technologiích ale budeme pokračovat. Stream, respektive náš partner, Live Signál natáčí celou tuto konferenci a můžete rovnou za krátké šoty vidět na našem Facebooku, takže doporučuji se na něj přihlásit, podívat se na to, na krátké záznamy z této konference. Jsou tady i zástupci live streamu, kdybyste cokoliv chtěli vědět o natáčení, jsou vám k dispozici. A zároveň bych vás ráda pozvala na dating. Poprosím všechny zástupce shopping center, aby se ujali svých pozic. Stolečky jsou označeny, jak shopping centra, tak retail parky, tak obchodní pasáže. A všechny průvodce najdete díky partnerovi digitální nosiče, kteří zpracovali takovou krásnou prezentaci. Jsou ty nosiče umístěny všude tak, aby byla orientace pohodlná. A co je nejdůležitější informace na závěr, Majakovského sál je klimatizovaný.
Takže krásný den.